Pokoj a dobro. Někde v písmu svatým je napsáno, hoďte na něj všechnu svou starost, vždyť jemu na vás záleží. Jo? A ještě by šlo asi víc takovýchhle míst v písmu najít, který jako chtějí vyjádřit, že já se nemusím starat, že já nemusím nosit těžkou hlavu plnou starostí, obav, že já nejsem na to sám, že je to někdo, kdo má spočítaný vlasy na mý hlavě, jo? Kdo prostě šatí lilie, kdo se stará o všechno a tak co teprve my, kteří máme větší cenu než všichni vrabci. Jo? Prostě Pán Ježíš nás mnohokrát ubezpečuje v evangelích o tom, že on ví a že nás má rád a že se můžeme na něho spolehnout a že tu starost nemusíme nést sami, že on je s námi a milosrdně nám pomáhá. A naopak ta zkušenost s tou jeho pomocí pak posiluje a prohlubuje tu naši víru, důvěru a že vlastně se nám žije lehčeji. Tak to jsem chtěl, tenhle aspekt života žít v důvěře. Dokonce žít v důvěře, že mohu na něho tu svou starost dát. Protože často se nám stane, že třeba něco zachováme hloupě. Něco zkazíme, třeba i zařešíme. Jo? A teď nás to trápí. A teď já jsem to zkazil. A teď jaký to bude mít důsledky. A teď co já budu dělat? No a tak vidíš to. A teď tam přiskočí nepřítel a začne nás deptat. A chtít si dovít do zoufalství a vytěžit z toho maximu, aby jsme ztratili důvěru a naději a radost a všechno. Že? A Bůh říká, tak pojď ke mně. Pojď ke mně a já tě miluju. Já jsem tě přišel přece zachránit. Tak kam bys šel jinam s tou svou teďka zraněností, neschopností, zatížeností, vinou, jo? Tak tohle z toho, já jako mám pocit, setkávám se s tím poměrně často, no upřímně řečeno i u sebe, že vlastně jako nám to tak úplně nejde, jako tu svou starost, tu svou tíži, tu svou bolest, tu svou něco, jako dát Pánu. Jednak my často nejdeme za Pánem, ale buď si to v tom motáme sami. A prostě jo. A nebo to jdeme a rychle to říkáme někomu jinému, nebo to řešíme po svým, tyhle přetlaky, bolesti, zátěže, jo, tíže, jo. Že my to vlastně jako naučili jsme se tak jako bez Pána to řešit, jo. Že prostě s Pánem Ježíši teďka pomodlím, tohle všechno, jo. Ale tady, tuhle starost, tenhle konflikt, tamhle tu obavu, tamhle tu povinnost, jo. Že jako, jakoby... Ne moc křesťanů si myslím, že to má tak v krvi, že s každou starostí jde za Pánem. Jo? Jsou lidi, kteří to řeší přes telefon, že někomu volají, jsou lidi, kteří to řeší, takže to chtějí voní urvat a ukázat Pánu Bohu, že to dokážou, nebo se v tom hroutějí a rochnějí se v těch svých frustracích a sebelítostech a pak hořkostech a následně výčitkách, třeba obvinováních. Jo? A to je všechno blbě, že jo? Pán říká, pojď za mnou, pojď za mnou. Mně to dej. Jo? A umíme to? Umíme, když máme jako obavu, starost, vinu, tíži. Hlavně myslím teď tu starost takovou nějakou. Jo? Nějaký téma těžký, něco prostě teď zrovna. Tak jestli já umím přijít a říct, Pane Ježíši, jdu za tebou s důvěrou. Ty jsi ten, který mě miluje. Ty jsi ten, který to se mnou myslí dobře. Ty jsi ten, který jsi věrný. A ty jsi ten, který jsi mocný. A ty jsi ten, který mě k tomu vyzýváš. Tak já k tobě jdu. Já ti to svěřu. A když já tu starost svěřím, tak když já mu ji odevzdám, tak už není jako tolik moje, ale už je jakoby jeho. Jo? To je právě to. A tohle modlitby matek, tohle mají výborně, že odkládají na těch kolečkách. Jo? Ty, když mají jako toto dítě, za kterým, tak po něho odevzdávají do košičku. To je to odevzdání, to je ta svěřená starost. A ono se mi jako uleví. A on to opravdu přijímá. A já pak mám tu zkušenost, že to, co jsem opravdu s důvěrou odevzdal, že se o to Pán opravdu postará a že já to takhle můžu dělat. Tak ta zkušenost s tím odevzdáváním svých starostí, svých těžkostí, svých obav, svých... Prostě, jo, tak schválně si to promysleme, jestli to děláme. Jestli na to nezapomínáme. Jestli tuhle dráhu, nebo tuhle pomoc, tenhle rozměr života, který je ohromněj, že Pán mi nabízí, že mu můžu tu starost odevzdat. Že to nemusím já nosit. Že to nemusím já vyřešit. Že nemusím jenom já nést ty důsledky toho všeho. Že on mi pomůže. Takže můžu k němu přijít, říct, ale zase jsem teďka nevím, co mám dělat. Teď mám obavu, jak to dopadne. Teď
tohle je něco, co mě úplně přesahuje, tak já ti to odevzdávám. A člověk může to odevzdát a najednou ten boží pokoj, který převyšuje všechno pomyšlení, uchrání naše srdce i naše myšlenky v Kristu Ježíši, našem Pánu. Mít tuhle zkušenost, že boží pokoj uchrání nás, když my mu to odevzdáváme. Tuhle zkušenost mít, není to vůbec jednoduchý, protože to předpokládá opravdovou víru, opravdovou důvěru, že se můžu opravdu spolehnout. Jo, kolik lidí neumí svěřit ani volant někomu, nebo neumí, jo, ta subsidiarita prostě, jo, no ale takhle to dělej a pozor a udělal jsi to dobře. A protože máme špatnou zkušenost s tím, tak máme tendenci ty druhý lidi ještě tak jako dokontrolovávat, jo. Nemusíme, Pána Ježíše nemusíme dokontrolovávat. Jemu to můžeme s důvěrou svěřit a pak jako děti, jako mít tu lehkost dítěte, tak to někdo řekne, to je nezodpovědnost, ty hodíš na Pána, už se nestaráš. Ne, já se snažím sloužit, já se snažím dělat, co umím. Já se snažím být poctivý. Jako já se snažím jakoby níst svůj život ze vší odpovědností. Ale když mi to Pán nabízí a říká, svěř mi to, sdílej to se mnou, pojď poneseme to aspoň teda spolu, když ne teda úplně, že mi to odevzdáš a už se nebudeš starat, jo. Tak zkusme objevit tenhle rozměr a zkusme v něm povyrůst. Zkusme si prověřit, jestli jsme lidé víry, kteří takhle svěřují Pánu. Tak ahoj.